Přeju vám všem příjemný den, pokud možno zatím nám počasí drží. Vítám vás na 6. sázíku ve Šlapanicích. Pojedeme výšku, která bude v délce 40 km. Po prvních 18 kilometrech zastavíme v obci, která se jmenuje Těšany. Je tam historická kovárna, tam to navštívíme. Prosím vás, kdo nechce jít dovnitř, rozhodně nemusí, dáme si tam asi hodinu a půl rozchod. Nejedná se jenom o kovárnu, jsou tam nějaké doprovodné výstavy, historické žehličky a podobně, možná by to děvčata zajímalo. No na pohy, jo, jsou tam zrovna nějaké, něco neuchoval. Jsou tam zrovna nějaké stánky jako, já nevím, velikonoční trhy. Takže tam se asi hodinu a půl zdržíme a potom budeme pokračovat jinou cestou, uděláme takový okruh. Pro ty, kdo jsou tady v tomto kraji poprvní, když se budete dívat po levé ruce, po levé straně, tak vlastně uvidíte celý rozsah bitevního pole bitvy 3 císařů. Na tu Mohylmíru nepojedeme, protože tam bývá za první spousta turistů, dnešní počasí by tomu odpovídalo a prodloužený víkend, takže těžko bychom se tam třeba dočkali. Bude tam foukat, je to na kopci, no ale kdo bude mít čas a náladu, aspoň ví, kde to je a může se tam potom individuálně podívat.